Ahoj lidi, já jsem Honza Tymeš, budu vás provázet reportážemi na Bohemie Orientýring 2019. Jsme v Radvanci a dnes je to první etapa. Tohle 22. 40 let. 41. 22. Přes 20. 22. 22. 22. 22. 20. 25. Tak 5. 25. 27. Já nevím, 15. 20. 30. 15. 20. 7. 12. 4. Ojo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 j
Kolik 10 aspoň? No, 34. Cože? 30, nevím, netuším. Jo, byli jsme už několikrát na Bohemce, no. Dvakrát jsem byl na Bohemi. Jo. Já jsem už po šestý, jsem tady. Tady po třetí. A já jsem tady po druhý, poprvé jsem tady byla před 20 lety, přesně, na rok. Jo, to už. Jak i čínských, tak těchhletěch, už jsem tady byl. No. Poprvé, ano. Ještě ne, poprvé. Minulých a doběh jsem osmej. Mockrát. Ano. Mockrát. Ano, před dvouma rokama jsem byl poprvé. Od 2013 se účastním pokaždý. Takže tohle je z prvního dne. Všechno? Sledujte nás na Instagramu Bohemia Orienteering. Odkaz máte dole v popisu videa a my se zase uvidíme zítra u dalšího videa a u dalších otázek. Ahoj.